Se rozběhne a pak se zastaví a běží zase zpátky. Tak nevím, co si o tom má myslet. Ze mě dělají srandu ty lidi, nebo hned na první zastávce mi nějaký dobíhající připomene, že na ně vůbec nemá cenu čekat. Že prostě těsně před dveřma otočí a jde klidnou kůzí zpátky. Takže já bych na ty lidi čekal. Příští zastávka Špitálská.
Příští zastávka je nad námi. Příští zastávka Balabinka. No, bude asi lepší to video za lepšího počasí, ne? Sluníčko bude lepší, že jo?
Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka Palmovka. Jdu nahoru na Krejcárek. Potom na Želivskýho.
zastávka, nákladové nádraží Čížko.
zastávka Vinohradské hřbitovy. Příští zastávka Krematorium Strašnice. Ano, na Slávě jedu.
zastávka průběžná. Thank you.
Čechovo náměstí. Příští zastávka Vršovické náměstí. Vršovické náměstí. Příští zastávka Ruská. Ruská. Příští zastávka Krymská. Jana Masaryka. Jana Masaryka, příští zastávka náměstí Míru.
náměstí Míru. Přestup na metro. Příští zastávka IT Pavlova. Thank you.
zastávka Novoměstská radnice. Novoměstská radnice. Příští zastávka Národní třída. Národní třída. Přestup na metro. Příští zastávka Národní divadlo. Thank you.
přestup na metro. Příští zastávka Královský letohrádek.
Linka 23, směr Čechovo náměstí.